Vítejte u Rock of Ages. Minule jsme slavnostně projeli Itálii a dneska nás bude čekat Francie. Tak, Napoleon pospátku, sakra. Paříž. Tady myslím Ludvík 14. nebo Marie Antoinette, tyhle si ta Marie Antoinette to bude dost v hajzlu. Ne. O Ludvíku 14. se taduje, že dámy v jeho přítomnosti omdlévaly. Jelikož se poprvé prý koupala až v 70 letech, tak to tak odpovídá. No. Já jsem asi nebudu člověče stavět nějaký specifický obrany. Já to vidím tak, že počkejte, teďka zastavím tady těma blbostma, těma dřevěnýma, že ty jsou levný. Kolik mi zbyde? Františku, jsi tak vtipný. Co bych bez tebe dělal? Nanuk píše, že jeho umělecké dílo je hotové a mě trošičku děsí, co to bude. Tak valíme. Já nevím. Tady asi si mohl spíš zase vzít sluníčko, zatočit tím sluníčkem, protože tady jako, co tady můžu dělat, jo, s těma obranama. Tady můžu tak maximálně, tady u toho fukaru, na nafičit, jak jste sami viděli, nějaký takovýhle věci, možná se mu tam o ty výbušniny dají do trasy, ale ten počítač je docela chytrý, on se těm výbušninám umí vyhýbat, co jo. Ale fukar, oni to neskoušej, hajzle. No, zkusil to, ale moc netrfil, ježiš, šutr v cestě. No. Tak, mě zajímalo, jak, myslím, že o tom moc nezarazí ty dřevěný píčovinky, jsem tam narafičil. Někam měl dát banku, ale není moc kam, to je taky průser. Tak, tohle je absolutně mizerný place, tady. No, počkej, tady má banku, aha. Rozbijeme. Tam mám ještě jednu mrcha, nevadí. Počkej, si měl trošičku pohnout, tyhle, rozbijím banku a ztrácím rychlost. Aj, čup! Tak, kdybych mohl možná utratit nějak... Jak to tady profrčil, grázl? Očividně to profrčil velmi úspěšně. Ještě můžu tu větší banku, jo? Dobře, tak postavíme nějakou baničičku tady. Ještě tady schovám taky jednu baničičku. Jako. A to je docela... Aha, to nemůžu kolem toho postavit, co? No, nevadí. Tak, a tady bych měl něco nachystat, nějaké... Pasti, ukažte to. Tak. Pic. Ať se trošičku projede mrcha. Pic. A stejně už mi došly prachy, co zase. Nevadí, jdem. Ne, myslím, že příštím kole se začnu šetřit na to sluníčko. Jsi mi tady nerozbije ty banky. A pozor. Ne, nic nebude. Žádný odstřelování, tyhle lítající hnusy jsou tak iritující. Jako tohle ještě, jako dobře, tady tohle ještě v pohodě, tomu se vyhne, ale pak takový ty balony, to má totiž 3 levely. Jo, tady tyhle lítající bombardiáky. A... Ale... Tohle ještě v pohodě, jo, tomu se člověk třeba jak tak... Ale bančičku tu má, jo. Prdele, tak se rozbí. Nějaká zlatá žíla. Nahoda. Nefoukej na mě. Foukej si. Nemám zájem o blowjob od nějakého maniaka tady, který si stojí uprostřed cesty, to je vyloženě zdravotní riziko, tak. No a za rozbíjení těch bančiček vidím, dostávám pěkný prašule, to je fajn. Čekaj, ještě v ideálním, jo, tady máš ještě jednu bančičku, ty, mám se zdržet a rozflákat mu to? Já se zdržím a rozflákám mu to. Šup. Kde pak? Díky mě francouzská vláda zcela zbankrotuje. Jo, počkejte, ještě tady ta zrůdnost, tady tomu taky rozbiju. Žádný bombardování, ani prd, ale zase budu mít úplně na hovno rychlost. Nevadí, příštím kole si vezmu sluníčko. Jaké budu mít určitě strašný množství prachu, každé to... 3650, krása. Anička píše, těch písniček z Requiemu od Mozarta by tam mohlo být víc, je to balzám na duši. Tam je tady právě, když toto je, jo, počkej, tady začínáme, to je tam právě akorát, když mu rozbiju... Když mu rozbiju brány a jdu do útoku, tak moment, tady to trošku opevníme. No,
Říká projet přes tohle hajzle. Tak, moment. Slon? Ta bančička, vyrobím ještě něco. Kolik tady ten slon? 200? Ještě by přihod něco bančičko, no tak, dělej bančičko. Nepřihodíš. No, tak kravičky, no. Kravička. Jo, počkejte, hovno, teď já ještě můžu. No, nevadí, jsem ho tam zapomněl, tyhle, že to stojí 1000, ne 2000, tady ta věc. No, nevadí. Pojedu se sluníčkem a to bych ho vůbec tak už mohl dorazit, ale už mám málo zdraví. Tak se ten hajzl nedá pokoj a bude se mu představit další tyhle ty píčovky. Tyhle by mi to sluníčko do té doby nechcípalo, když tady rozbiju všechny tyhle ty srajdy. Já mám to asi jebu. Hop. Ha, vedle. Ale opatrně s tím větrem, ty čuramedáne. Ne, nefoukej na mě, ještě mi svoukneš sluníčko. A pozor, dej si Luftwaffe. Dolů vlafovalo. Čekaj, jak se jmenuje francouzský letec, to budu hlát, jestli člověk nepamatuje. Máme okrem další bančičku a na to už kašlu, jedeme vstříc. Čekajte, já ti dám ty francouzský letectvo. Tě odnaučí. Tak, ale už jsme skoro tam, tak já teďka to vezmu tady hákem. Tak, hezký fofr. Up, to jsem úplně na mysli, neměl tím hezký fofrem, ale už bez takového číboreček. Pic. Tak, ukažte, jak ho to drtí. No. Docela ho hoši odstřelují u mě. No, on to takhle profrčel. A pozor, sletěl, kreten. Tohle by měla být, čeká, že tohle není Johanka z Arku. Jo, protože zabít ohnivým voldrem Johanku z Arku, to je prostě výborný. Armée de l'Air, píše poslední car. Okay. Nazdar Mrdarfe, tak je tobě, přeji pěkný vyprod večer. A jestli vám píše pravda, proč my vlastně kolose trpíme? Hele, trpíte kolose, protože ho máte rádi. To jsem řekl hezky, že jo? Já jsem prostě poeta. Na kterém? A je, už je tady. Bezhlavá knížna. Draxonu, to bych potřeboval VR-ku na Bridge Crew. VR-ku nemám, takže asi ne, no. Jsem moc unavený, Icy Vero. Jsem moc unavený na to, abych byl drzej. Jo, počkejte, tahle ta mapa. Ty vole, OK. Já si pamatuju, jak jsem to hrál poprvé. Tak mě Marie Antoinette úplně zmasila. Počkejte, to je nějaký trik. Slona, jsem najebu spoustu kravek. Aspoň dvě linie, já už nemám prachy, nebo mám. Proč se nemůžu postavit víc kravek, ale to do kopce, no jo. Tak a já si, 740, tak já asi to je taková maximální obrana, kterou postavím. A pojedu na poprvé s ostatním shooterem. Pic. Pozor, animák roluje a já to hejtuju. Jo, hele, here we go, vidíte to, co vidíme já. A jdu tu prasárnu. To má takový skurvený dostřel, ta zvrstvo. Tak, teďka z nás letím dolů, ale jako za rozbití tohohle šmejda mi to stálo. A mě nebude po cestě moc. Jo, protože fakt. Tady ten letající, to už je otravný, jo. Mane tady potom ještě další level. Toho letectva zadělanýho a to je prostě lítající loď. A to se podržte lidi. Ta prasárna má prostě, ta prasárna po vás háže slony. A to je hodně ujetý. Ty, oh, dík za boost, kamaráde, to nemuselo být. Jo, ok. Wow. Ale, tady se odsilovat nebude. Not on my watch, motherfucker. Ježišmarja, olifanti. To je milý. Čekejte, tady bych to možná mohl skipnout. Oh yeah, jo, to jsem vychytal. Tady se děsím, co si na ně Marie Antoinette nachystala tady na konci. A zdá se, že nic, to je dobré. Ukažte to. Jo, dobrý. Cajk. A bum, tadata, bum, bum, yep. Postavit nějaký bančičky. Jo, hele, a je dobrý místo na bančičku. Ještě někde by možná šla nějaká bančička. Možná teda nenapadá kde. Musí být nějaký místečko. Hele, tady by možná šla bančička. Tak. Teď by to chtělo lepší hradby, co? To by rozhodně chtělo lepší hradby. Tak, jup.
katapultíky. Ty vole, ta bančička se moc nesnaží, ty vole. Málo prachu z toho je, málo. Můžu dělat. Já jsem takhle jednu krávu. Tak jenem, no. A jako s tím poškozím, to není moc slavný, děcka, ty vole. Pamatuju si, že tady mě to fakt docela sralo, než jsem Marie Antoinetku do prdele. No, já jsem v hajdlu. Pamatuju si, že ona má vostnatej. No, tak to je v prdeli. Tady myslí vůbec moje klucka rozjevu. Dostatečný do prdele už zase. Kurva, je to Antoaneta Gilotínka, ryb. No jo. Rypec. Tak, ty vole. Ale tady já si bojím, že tady dostanu na kokos. Si pamatuju, že mi to trvalo strašně dlouho, než jsem jí zmasil. Jo, oh, fuck. A ona tady už má... Mm-hmm. Tohle je hodně velký dick move dát semka tam. No, já jsem v prdeli. Jsem tak strašně v prdeli. To je obrovský dick move dát to. Počkejte, to musím v příštím kole udělat taky, dát sem ty katapulty. To je dick move, to je takový dick move, že to musím udělat taky. Ty vole, půlka šutráku v hajzlu, to je konec. Mě aspoň trošku vybombí moje katapulty, no to se tam moc předvedli. Ty vole, proč to neskáče? Ty vole, proč to neskáče? Já mačkám mezi jako kokot a ono to neskočí. No, skákej, hurá. Tak, čekejte, tady jsou ti olifanti. No, ten prdel je tohle. Jo, ono tady má bančičku, no to jsou mi věci. No, rozbít toho sakra. Tak, už tady nemá bančičku, tak. A ježičku se děsím, co se jí stalo, ona se tam chodí, tak nějak zasekla. Si vůbec nevšim. Up! Ok, tak to je docela dick move, dá to sem, ale dobře. Šuk! Počkejte, kde je? Co se jí stalo? Jak zasekla. O, dejte jí moje kravky, dejte jí. Heh, tady mi má trošičku vyhodit rovnováhy. To asi dá. Tak, co děláme tady? Tady máme tolik prachu. Myslím, co uděláme. Takovou obranu narafičíme. Mezi to si mě sloni nevejdou, že ne? Pozor, vejdou. Ještě by si mohl... Jo, ještě jeden. A jednoho olifanta se mrazím, protože můžu, tak. Teďka je možná, ty vole, já teďka nevím, jestli bylo úplně moudré, když jsem si vzal bobič šutrák, ký kurva, jestli to, já si dám dostatečnou řachu, ty jo. Jo, prdele už zas. Zapomněl jsem, že tady potřebuji mít prostě pořádnou rychlost. To je zajímavá, to se nejde do dějepisu, že ve skutečnosti Marie Antoinette tu nezabila gilotina, ale nějaký, ty já jsem zapomněl dát ty katapulty na ten začátek, co? Tak to jsem blbej. Ty já se bojím, že mě teďka dá děvka. Nekoukejte na mě, blowjob pic, ty vole. Se jako fakt trošičku bojím, ale uvidíme. Ale jsem před ním, to je dobrý. Já mám pocit, že teďka to bude o to, kdo se jako první dostane, kdo se jako první dostane k bráně a udělá do ní řachu. Doufám, že to budu já. A pozor, olifant a slon jsou pořád na místě, na ně kašlu a ona nás tady zabednila, no jo, tak musíme, ty vole, já jsem nalevo viděl bančičku, no to má bančičku, no jo. Tak, wow, OK. Tak to je, ježišmarad, tak mě to malem fouknu na ty bomby, ty vole, jsi tady dobře zabednila. A tady mám náskok a moje katapulty docela pročistili. Tak, doprd, OK, teď jsem ztratil rychlost, to je špatný. Oh, jo, dobrý, bylo to dost, wow. Hečkej, mě zajímá, jak se mrcha dostane přes ty moje obrany, co jsem teďka narafičil. Tam mimochodem, kdybych to byl já, tak tam narafič, tak dostal kam ty katapulty. Pozor, olifant zablokoval, výborně, ty lavna. Ale zase jí pomohl, ne dobrý, nepomohl jí přes ty věže, ten slon mi pomohl přes ty věže. No, kavičky, ukažte nějaký číslo, ne dobrý, čekejte. A mě zajímá, rozbije tu bránu teďka, asi rozbije, má docela dobrý shooter, a já rozbije. Teď to bude proplatný. Na co máš kvůli, když si neporadíš s jednou ženskou, píše Koriana. No jo. A je to královna, ta vydrží hodně. Neříká se, že tě dále, že ti dá, píše Aixivia. Ty vole, nechtěl bych, ty vole, já bych nechtěl, aby mi dělala Marie Antoinette, a co pak jsem nekrofil? Leon.
Ale už se pomalu blížíme. Není tady ještě nějaký boss fight? Ne, myslím si, že ne. A s ním před náma ještě dva boss fighty jsou před náma. Největší tragédie dnešního dne, píše Isura, došel Sider. To znám, nám taky došel. Hrůza. To prosím, není Michael Jackson, těsně vedle. To je Michal, archanděl. A tohle je František v pyžamu. Ne! Jsem si schodil jerky, ale pak musíte vyzbírat, kruci prdel. Budu bez energie, nemám co užírat. Ježišmarja, to je tato mapa. Ne, to je fakt hrozná mapa, ty vole, počkejte. V první řadě to chci nějakou baničičku, jednu sem. Ještě nějaký dobrý místo na baničičku. Možná sem, nevím, jestli je to úplně moudrý, no. Tak, a tady je takovej skip, hele, v tomhletom místě, nevím, jestli jsem udělal do... Nevím, jestli jsem udělal dobře, jsem to dal sem. Sakra! No, počkejte. Já mám plán. Když se to pokusí skipnout tudma, tak ho takhle vybombím. Ještě bych ho mohl vybombit takhle, jestli pojede tudma. A tím jsem prakticky na dně. Počkejte, ještě ho trošičku zkrátím, kdybych chtěl je tudma. Tak, a rolujeme. Rolujeme. Takže myslím, že chci vám zkusit ten skip. Hele, já vám asi zkusit na poprvé ten skip, o kterém jsem teďka mluvil. Ty vole, co to... A jo, jsou ty vyabridované výbušní, no to je pěkný smyslstvo. Ale počkejte. Ne, já jsem chtěl zbourat tu, počkejte, ups, no. Kleci nám, hudební nástroj. Tady se tyhle nebude. To je ten zadělaný fukar, moment, jedno po druhém, tak. Tudma, ono se to dá skipnout. No, kdyby ten fukar na mě nefoukal, tak to jde skipnout tudma, ale nemám dostatečnou rychlost, tak spadnu. V prdeli. Mám pocit, že jsem to zvoral. Já to asi restartuju, tohle. Není dobrý, neměl jsem dostatečnou rychlost na to, abych to dal. Ale taktika to byla dobrá. Aspoň pro začátek. Dobrý, to jsme viděli. Franto, běž si podívat na Reddit, píše na Nuk, to zní děsivě. Jediný pravý archanděl je archanděl Uriel. Já myslím, že archanděl Uranus. Frandit. Čekejte, já mám super nápad, já tady udělám... Čekejte, já tady udělám takovouhle baráž. Bude vtipný. Pejte na Frandit, já to se asi slyšel, že jo? Tak, udělám takovouhle baráž. Tady mu to zastavím, aby hajzl se nemohl moc vyskakovat. Tak. Nějaký zvířátka by to tady chtělo taky, že jo? Čekejte, slon. Slon, tady mohlo zbýt místo víc, tady mohlo zbýt víc místa na kravky. Ty vole, ukažte to. Pěkný. Kolem toho naskáleme takhle další výbušniny. Ale bude vtipný. A, rolujeme. Počkejte, musím dělat nějak chytře. Já možná nepojedu tím skipem teďka, když počkejte. Jak tam vypadá na tom skipu? Má tam něco? Nemá. Možná tím skipem vzít mohl. Ježíš, co to stalo? Jo, to mě sfouklo ten hajzl, už to vidím. Tady má větrníčky, to... Ježíš Maria, ne, dobrý. Jo, prdele, no, tak skip se nepodaří, protože mě sfouklo to hovado. Nevadí, jdem dál. Co to je? To má bančičku, no to je for. Bančička nebude. Ani katapult nebude. Tak, kde pak jem ten Messie Grázl jede. Skvázka tečka, ale malá. Co je blbý, že tahle mapa... Ježišmarja. Že tahle mapa není moc z kopce, že člověk tady má hovno rychlost. On tam byl dřív jak já, no to je v prdeli. Přísk. Asi objel mé výbušníky, co? No jasně, že objel. Čekajte, já mu zavařím. Tady dva olifanty. Jsem ještě jednoho, prostě protože můžu. No já jsem Schwarz. Počkejte, možná nějaký katapultík sem dám, aby ho ještě trošku polechtal. Jsem nám mohl postavit nějakou bančičku, co? No nevadí. Ty jo, taky jsem mohl, tak nějaký tvítající lodě bych mohl postavit. No nevadí, v příštím tahu. Ty jo, jestli to nějaký příští tak bude. Traxon píše, je to hratelný už
uši myš a klávesnice, Star Trek Bridge Crew. Je takhle. No já nemám VR-ko, to je ta věc, a bez VR-ka Bridge Crew není úplně ono, že jo? Dobrý, jeden, nenemák, kutálej se, a já mačka mačko, sakra. Ty vole, já bych tak rád udělal ten skip, co tam je. Já to už se teďka nepodaří, protože tam má hajzle určitě. Nemá. Ale kvůli tomu fukaru to pořádně nejde, to mě triggeruje. Hop. Čekej, ty fukare zasrané tím v obědu. Tak, jako bys mi mohl dát nějaký boostík, ne, tady. No, nedal. Fukar je tak iritující, jako on zdržuje hlavně, jo. Hele, hele, jako nabrali olifanti, výborně, moji olifanti, snažíte se. To je fajn, to byla dobrá volba, tam ty olifanty. On mi zabil olifanta, to je hajzlo. Dajčky, teďka nějak inteligentně tu má. Jak ten Franta za mnou stojí, to působí trošičku strašlivě, a ještě jak mi křupe do uší. Co to vůbec baštíš? Oříšky. Zdraví. Jep. Ty vole, 800 jenom. No to je dobře v prdeli. Ty, já se už nebudu nic stavit, budu si šetřit. Vlastně počkejte, já nepotřebuji ohnivý šutrák, že jo? Ohnivý šutrák je mi na hovno, jako myslím, že po tohle řaše bez tak končí. Spíš bych neměl, počkej, kolik to stojí? 300 stojí olifant. Komu trošku zavaříme, a já myslím dva. Okej, okay, můžu ještě jednoho. Ech, a třeba dáme takhle. A tím jsme, jo, počkejte, ještě kravičku se můžu jednu dát. Tak jo, tady bude kravička, jen tak, aby čuměla. Tak vidím, že to dávám zcela bez bančiček. Takže jsem mohl někde dát ty věci, ty odstřelovací lodě, ty vzducholodě a tak a balony, no. Ježišmarja, ono to neskáče, dobře, ještě skáče, ty vole. Čas ti chová tak divně ten shooter. Opovaž se, ty vole, opovaž se. No, opovážil se, takže jsem se proletěl, kruci, prdel. To já se normál, ty vole, klucka, já se, do prdele, no jasně, že mě to hodí pila na tu výbušninu. Teďka můžu aspoň děkovat, ty, on to váže kravky, to je trafor. Teďka můžu děkovat, ty vole, tomu fukarovi, že mě, že mě zbrzdil, takže mě to nesestřelilo tak brutálně, ta lítající píčovinka. Vzducholoď. Tyhle, no hele, teďka mu dám buď pořádnou řachu, tady bančička na tu kašlu, zběchám. Teďka nám buď pořádnou řachu, že skončí, anebo jsem v hajzlu. No i když, jako docela možný, že prostě moje zvířecí kucka mu ten shooter tak rozbombardujou, že to bude dostatečná řacha. Možná nedá pořádnou řachu, ukažte to. No věda, já jsem měl dostatečnou řachu i v té pomalé rychlosti, no věda. Teďka mě zajímá, jak se dostane přes ty olifanty, to mě teda zajímá. Tam Kafka a 3 olifanti. A nechám to taky hrát, aby měla Icy Vera radost, že jo, tak. Kafka nic. Pozor, a pozor, Kafka nabrala, olifant nabral, pěkné, o, pozor, šuter na sračku. A pozor, kamaráde, jde proti tobě další olifant. A konec. Tak co, dá takovou šlupku, abys dostal dovnitř, to mě zajímá. Pozor, chvíle napětí. Nedal, haha. Konec. Tak, be brave soldier, píše na Nuk. No, nejsem. Jo, nepotřebuju VR, aha, tak bez VR to není ono, že jo? Prej, jak to říct rozumitelně? VR nepotřebuješ, ty jsi goli ve scéně, všichni jsou mrtví, Dave. Sorry, no. A, nebe. Co to bude pro... Jo, počkejte, to je boss fight, myslím, ne? Aha. Ten boss fight jako je v pohodě, pokud člověku dojde, co má dělat, ale je to roztomilý. No, trošku creepy. Nezapomeň, že i ten olifant se počítá jako jeden, no, počítá. Teda ne, pokud jste Legolas to počítá jako 20. Počkejte, já tady potřebuju výstřel. Jo, potřebuji se dostat na nějakou plošinu, než ke mně blbeček přijede. No, už je moc blízko, to asi nesejmu. Jsiš. No, ale můžu to zkusit. Hela, hop. No, tak nic. Fouk, mrcha. Ono, klíčem je tady dostat se na plošinku. Na jednu z těch plošin, která tady se vznáší. Jo. Nahoru. OK, no, to bylo výborný. V ideálním případě, on je moc blízko, mrcha. V ideálním případě jste dostat nějak s dostatečnou rychlostí. A jo, na tuhle tu plošinku. Počkat, až přiletí blíž, hajzlik. No, pojď blíž. A pak na něj jumpnout. Tak kde je?
Pohoni ty fakané. Já nebudu čekat. Co mu to tak trvá, blbečkovi? No, přileď blíž, hajzlíku. Ty vás. Ale už je tady. Hop. Vedle. Sakra. Ups. Tak jsem se zase proletěl. Zdravím pořádního kance, píše hovořící zemák. No, hovořící zemák. To je, jakýho kance? Co pak jsem Obelix? Teda bych se, počkejte, aby se dala pozor na Obelixy, že jo? A už se, ne, on tady bude dřív, no. On je důležitý, jako skočit na jednu z těch plošin, nechat, ať se přiblíží a pak na ní jumpnout, a to se teďka asi moc nepovede. Nebo povede, jo, povedlo, výborně. Tak a teďka ideálně na druhou stranu, než se zpamatuje blbeček. Jo, semhle. Šup sem. Skočit na další plošinku a nechat ho přiletět blíž. Tady ty plošinky jsou tak blbě načasovaný, nebo už je tady hajzl? Ne, sakra. Si myslel, že mě nespoukne. Tak jsem píše, náhodou je to úplně stejná prda, když máš správnou posádku. Jako je to asi, jo, to asi jo, ale jako s tím VRkem je to přijde lepší. Na, nahoru, nahoru šutře, sakra. Je to byla Anička, píše, jo, tyjo, sorry. Tyjo, sorry, sorry, se vás pletu, má děvčata. Ale aspoň vidíte, že nefandím žádné, že vás mám rád všechny stejně. Já jsem dneska pak nějaký na měko. Prděle, kdybych aspoň přistal na nějaký, kdybych aspoň přistal na té plošně, a ne na tady na tomhle. Popovaž se fouknout, hajzle. Žádný blowjob. No, už je to tady. Blowjob. No. Jsem počíhnul. Na nuku já bych rád, ale František už tu není. Někam odešel. Kam to si nejsem zcela jistý, ale počítám, že... Možná na kutě. To je výborný, hele, plošinka na obzoru. Jela, hop. No tak, ježíš, ten šutr nemá žádný brzdy, kurva. Ten boss fight je docela zdlouhavý, jestli ta člověk zasekne. Jako ten princip je jednoduchý, ale použít ho v praxi, občas trošku nahopu, tak. No, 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 o, výborně. Víš, co to je? Co to bylo, kurva, to pro mnou odjíždilo ta plošňa, nebo co? Já jsem se vůbec nehybal, jsem se podkud. Jo, prdele práce. Iritující. No, je na mě foukej, ty vás, ty skurveny, cherubínku, si tě podám. Ne, stůj, plošino, stůj, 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 kurva. No, už nedoskočím. Prdel. Kamarátu. Jo, je na mě foukl. Propásli šanci, já teďka dostane přímo do čenichu, jo. Ale je přesně ono, tak. Počkejte, ještě bych mohl možná... ...to do jump. S takovou štěstí, ne, nevyužij ten hybnej moment, sakra. Já mi provokuji, aby na mě fouk, tak. Teďka skočím, ale už jsem si na to vzpomněl. Hop! Ne, kurva, takováhle malá rána bylo by po něm. Na můj šutří dostal pěknou, pěkný rekt. Jup! Nahoru, nahoru! Sakra, jsem si myslel, že to doskočí. Jo, jen se na mě foukej, očky, já ti dám takovej. Ti ukážu, čemu se říká, tyhle blowjob po svinsku. Tomu se říká komunistické lichotění, víš co? Víš co, IC vedo. A on Franta ještě přijde možná. A když ne, tak se podívá na svém streamu, které bývají každou středu. Tak, semhle. Můj šutr vypadá trošičku jetě, chudírka. Čekajte, já vyprovokuji, ať foukne. A jo, fouknul výborně. A ten byl by načasovaný. Foukni. Hop. Co to je? No. Yes! Bylo to sice do ucha, ale trefil jsem ho. Hurá. Ten si vůbec nevšim, že tam je ten Sisyphos na tom, na jednom z těch kanónů. Dobrý. Kurý jedna nespínka, tak dobrou.